27 let poté, co poprvé sjel v kajaku vodní kanál, ukončil slalomář Vavřinec Hradílek svou profesionální kariéru. Stal se během ní mistrem světa, stříbrným olympijským medalistou a také sportovcem, který se nebojí komentovat politické dění. Teď je hostem DVTV. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Není vůbec zač. Do víkendových závodů v Troji jste byl profesionálním kajakářem. Kým jste teď? Já vůbec nevím, pořád jako Vávrou, který ještě pořád je kajakář, protože to je vlastně 27 let, je strašně dlouhá doba, co jsem tím kajakářem. A to, že jsem si říkal profesionální, já jsem to vlastně nikdy jako profesionální činnost nepovažoval, ale byla to profesionální. To skoro vypadá, jako kdyby se nic nezměnilo potom. No, změnilo samozřejmě, ale je to takový ten přirozený, já jsem fakt žil ten život, jako který prostě žijem podle mě, nebo je velký štěstí, že jsem ho žil prostě, protože jsem začal dělat něco, co mě fascinovalo, něco, co mě bavilo. Neměl jsem jakoby ambice, abych byl tím profíkem úplně odmala, ale ono se tomu tak stalo a mě to otevřelo spousta možností. Takže těch 27 let bylo jakoby, ale pro mě zároveň hrozně přirozených, jakože to nebylo nic, jako, že bych se honil prostě. Takže ani ten přechod teď vlastně není jako nic, jako že by to bylo. No, tak myslím si, že každý sportovec pochopí, když se do té situace dostane, že to je jakoby nějaký přerod, prostě, který trvá dlouho. Není to málo, kdy podle mě ukončí sportovec kariéru, tak jakože si prostě ráno probudí a řekne, tak dneska to ukončím. Jasně. A u mě to bylo trošku urychlenější, než jsem jako plánoval, ale vlastně já jsem na to byl jakoby mentálně připravený dlouho. A to, že prostě ten sport mě jako tak chytil a hlavně ta komunita, zážitky, cestování, možnosti, které mi to dalo, tak si myslím, že vlastně pořád v tom nějakým způsobem pokračovat budu. Takže vlastně jenom to, že to už nebude ta primární činnost závodění prostě na té olympijské úrovni, nebudu už vlastně zaměstnancem vysokoškolského sportovního centra, kterým jsem byl prostě od roku 2006, 2007. Nebo něco takového. Takže prostě tohle končí jako ta v úzovkách profesionalita. No. Ta poslední jízda v Troji teď o víkendu, bylo to emotivní? No bylo to úžasný. No. A bylo to přesně takový to jakoby, jako relativně organický, protože jsem jakoby neorganizoval nic. Jak to bylo relativně jakoby rozhodnutí, které reagovalo na tu moji aktuální situaci. Tak Zdravotní. Tak to prostě bylo, že tam přišli fakt lidi, kteří nějaký vztah k tomu a ke mně měli. A bylo to strašně hezký. Viděl jsem záběry, kdy jako při té jízdě běželi podél břehu, vlastně jako nebo po břehu, jako podél vás vlastně a tak dále. To jste dokázal sledovat při tom? No. Jo. No sledovat ne, ale vnímat, samozřejmě, protože člověk sleduje a já jsem se fakt snažil jakoby prostě ve sportu jsou jako výjimeční momenty, když se člověk dostane do zóny, která prostě ho jako totálně pohltí. Ať to je prostě moment. Jako do nějakého flow, jako do momentu nějakého. No, říká se tomu flow moderně. Aha. A je to prostě, když je v finále olympiády, třeba jo, plácám trošku jakoby tady ty momenty, nebo jsou to prostě i sjezdy divokých řek, nebo jsou to hodně vypjatý nominační závody, tak prostě v tomhle okamžiku se ten sportovec dokáže dostat do stavu, který nenatrénuje. Který prostě nelze jako nějakým umělým způsobem vyvolat. A já jsem se do toho včera snažil dostat a myslím si, že se mi to částečně povedlo, ale samozřejmě jako bylo tam, jak ty lidi přišli, tak ono, já nevím, tam byla paní, která asi 3 minuty před mým startem prostě mi říkala, že mi něco nechá tady, nebo kde mi může nechat knížku, kde jsem na titulní straně. Jo. 3 minuty před startem. No, a takhle tam na mě začala a prostě mě to nedalo, jo, jako že bych jí odpálkoval prostě arrogantně, takže jsem jí poprosil, že mi to nechá v recepci a že teď už pojedu na ten závod. A ty zpátky vrátí tu hlavu. No. Ale povedlo se mi to jako takovej prostě symbol tady těch mých trojských jíst, že brácha můj prostě vždycky stál až úplně nahoře prostě u toho startu a ještě aniž bych protnul tu startovní fotobuňku, která je prostě pár metrů po tom bloku, tak už prostě začal řvát a to vlastně si pamatuju od doby, kdy jsem jako fakt závodil na téhle úrovni a to tam dneska bylo, byly tam jí kámoši, prostě žena samozřejmě s dětma, no, takže to bylo famózní, no.
Mimochodem Jiří Prskavec, váš parťák z reprezentace, komentoval to, co následovalo po těch závodech v Troji. Tak to komentoval jako, bylo to ostré. No, bylo to. Bylo jo. To ostré, no. A jako, teďko nevím, co přesně komentoval, protože jsem nestihnul úplně... Jako... Podle mě měl na mysli jako tu kalbu potom. Ne, ne, ne. Tak ty byly ostré v minulosti. Včera jako byla samozřejmě lehká, ale jako... Už jste starší všichni jsem trochu. Jsem starší, no, už to není, že bych tam to... A navíc jsem dneska od 6 od rána musel se starat o moje dvě děti, takže jako tam mě fakt bolala hlava ráno, ale je to takový jako dobrý nakopávák ty dvě nestůrky, takže prostě jak to vymizelo ta bolest hlavy, aniž bych o tom přemýšlel. A dřív jste byl dobrý, jako kromě toho, že jste byl dobrý na vodě, potom i večer, jako jo, v těch kaldách? Já myslím, že jo. Já si nerad teda jako vychvaluju, ale myslím, že v tomhle ale jako ono u té vody jako to k tomu nahrává. Prostě. Jakože to se nedá, jako bejt jako abstinent. Každý v tomhle docela dobrý, no. Ale jsou i abstinenti samozřejmě. Jo. Ale jako i abstinenti. A ty jsou divní. No, ne, ale i abstinenti můžou být vtipný a zábavný a společenský. A já čas od času taky jsem býval na těch akcích abstinentem. Mm-hmm. To není jenom o tom alkoholu, ale je to jako ta parta, a nemyslím si, že to je jenom kolem divoký vody, ale kolem těchto sportů je prostě jako taková, bych řekl, docela v pohodě. No. No to možná souvisí s tím, když jste vlastně už minulý týden oznamoval konec kariéry, tak jste kromě jiného mluvil o tom, že medaile, ať už to bylo z poháru, z olympiády a tak dále, nebyly to nejdůležitější, co jste díky vodnímu slalomu získal. Tak co to bylo? No... Třeba to, že jsem vlastně, já nevím, že mám 15 razítek v pase z Nového Zélandu, nebo možná to je 14, nebo tak, ale prostě, že jsem měl možnost fakt jako trávit hodně času v téhle zemi, kde jsem si udělal strašně moc kamarádů a jako skutečně to považuji jako skoro svůj druhý domov, když bych to takhle jakoby řadil. Tyhle místa, nebo prostě jsou to jiný místa samozřejmě na světě a ty lidi, kteří k těm místům jako patří. Takže, takže asi tady to spíš to poznání prostě celého světa, kámoši po tom světě a zážitky, no. Jasně, chápu. Jako tím, že jste skončil, tak vlastně už nikdy nezažijete to, abyste vyhrál mezi úplně nejhustší konkurencí na celém světě. Hmm. Tohle vám nebude chybět? Asi jo. To asi jo, no. Zajímavý, já jsem o tom nějak jako úplně nepřemýšlel, ale teď si myslím, že mi to bude chybět, no. Ale já jsem vlastně na tuhle sezonu trénoval s tím, že jsem chtěl fakt se rozloučit nejlépe na světě jako v Troji, který bude za měsíc a půl. A i když jsem neměl vlastně úplně podmínky na přípravu prostě tak dobrý jako třeba v minulosti, tak jsem tu zimní sezónu, kdy se fakt musí trénovat, tak jsem jí odjel docela dobře. Podmínky tady v Čechách tomu nahrávaly, že bylo teplo. Mm-hmm. Takže jsem se na to těšil. A vlastně jediný, co bych takhle vytknul si tady na těch mých rozlučkových závodech, co byly jako v Troji, že jsem fakt nemohl zabrat. No. Že to prostě bylo... A kvůli čemu to je? Co? No, vlastně mám nějakou parézu tady té levý ruky. A je to asi souvislý s mým jako dlouhodobějším problémem s krční páteří. Mm-hmm. A ten nerv tam prostě... Já jsem asi byl nachlazený před pár týdny. Takže nějaký lehký zánět v těle, možná lehce přechozený klasicky. Mm-hmm. Trénovat na závody jsme jako museli, nebo v úzovkách museli, ale ne, prostě jaký ten sportovcův jako prostě trénovat, dokud to je hrozně těžký jako přestat. Takže tam asi něco k něčemu došlo ještě v kombinaci, že jsem byl na kole a měl jsem baťoch, takže prostě se tam něco jako vyskříplo nebo možná spíš oteklo a do té ruky prostě ten nerv přestal fungovat. Takže mě vlastně, jakoby tady mám třeba 40%, tady mám třeba 97% nebo tak jako nějak. Z tisku a síly. No, z té síly, aha, no. Aha. Ale co už se teďka se to zase zlepšuje, protože jsme začali jasně cvičit, začal jsem jíst vitamíny na regeneraci toho nervu. Ale bylo to v blbej čas. No, to je takový úskalý toho našeho sportu, že člověk musí být ve formě jeden týden v roce.
aby se vůbec dostal do té nominace, do té reprezentace, která je jako brutální. Jedno místo na olympiádu, 3 místa na svět. To je prostě jako v naší konkurenci šílený.